Dobrý den. Troufám si říct, že vás dnešním receptem potěším, protože bude velice jednoduchý. Je potřeba trošičku pracovat na začátku, potom na konci a mezi tím se v podstatě akorát vaří maso v hrnci. Tak já doufám, že vás dnešní recept zaujme a že si ho společně se mnou užijete. O co se bude jednat? Bude to vařená vepřová krkovice s kořenovou zeleninou, bramborem a jablečným křenem. Jak na to? To vám hned teďko ukážu. Jako první jsem si tady postavil hrnec s vodou, je to jenom čistá voda, protože budeme vařit maso na to, abychom získali dobré šťavnaté maso. Z toho důvodu ho budeme dávat do vroucí vody. Co potřebujeme? Nejdřív divoké koření, černý pepř a nové koření, kořenovou zeleninu, samozřejmě mrkev. Všechno dávám přímo do té vody. Celer. Kousek porku. Ten pórek tam nebudu dávat celý. Část toho pórku použiju potom na konci. Samozřejmě cibuli. A souběžně s tím tu várku lehce osolím. A do takto připravené várky dám vařit tu krkovici. Maso tentokrát necháme v celku. Tady už mám dobře omytou připravenou krkovici na vaření. Ta várka je dobrá, když se tak 2-3 minuty vaří, abychom to maso dávali zavářet do vroucí várky a hlavně už dobře ochucené. Ničeho se nebojte, takhle velký kus masa ponoříme do té várky a můžeme buď bez pokličky, anebo pod pokličkou pomalu vařit. Nemusíme nikam pospíchat a věřte nebo ne, takhle velký kus té vepřové krkovice se vám uvaří zhruba za hodinu a půl. Zatímco se nám maso pomalu dováří, připravíme si přílohu. Bude to za prvé vařený brambor, takže mám tady oloupané brambory. Ty jednoduše nakrájím na kousky a dáme vařit. Vodu osolím a přidám také kmín. Brambory vaříme do měka, klasicky tak 20 minut. Další, co si ještě připravíme jako přílohu, bude jablečný křen. Vezmeme jednoduše jabka, oloupeme, nastrouháme najemno. Já přidám ten křen. Můžeme použít buď ten sterilovaný, anebo samozřejmě čerstvý. Smíchám s jabky. Každý si určí tu intenzitu tak, jak má rád. Někdo míň, někdo víc. Já mám třeba radši, pokud je tam ten křen tak jako lehce a naopak cítíme tam hodně ty jabka. Můžeme přidat i trochu citronové šťávy, která nám to nejenom dochutí, ale i udrží nám trošku tu barvu, protože ty jablka samozřejmě hnědnou, také trochu cukru. Vaření se nám chýlí ke konci, teď vám teda ukážu, jak si celé jídlo dokončíte. V první fázi vyndám to maso z toho vývaru, to už je měkké, takže opatrně. Ona ta krkovice, když je krásně vařená, tak se rozpadá, což je samozřejmě dobře, na druhou stranu, aby se nám nerozpadla úplně moc. Cedím opatrně ten vývar. Samozřejmě použijeme i tady tu krásnou vařenou zeleninu, tedy kromě té cibule a toho pórku, který se přeci jen trochu rozváří, ale mrkev, celer, petržel použijeme určitě na dokončení toho jídla a sníme to spolu s masem a s bramborama. Takže, jak už jsem říkal, mrkev a tu ostatní kořenovou zeleninu to vložím zpátky do toho vývaru a dokrájím čerstvý pórek. Jednoduše takhle na nudličky. Krátce povařím. Mám tady čerstvou pažitku, tu si nakrájím. Do pánvičky si dám kousek másla. A přímo z hrnce přidám ty brambory. Vůbec nevadí, když tam bude trochu té vody. Aspoň se nám díky tomu ty brambory hezky spojí s tím máslem a s tou pažitkou. Tentokrát budeme tady to jídlo podávat určitě do hlubokého talíře, protože tam máme tu skvělou polévku. Podle toho, jak velký máme hlad, dáme 1 až 2 plátky vařené krkovice.
Maso lehce osolíme. Jako další bude samozřejmě ta zelenina s tím porkem a nebudeme šetřit tím vývarem. Nakonec brambory. Můžeme takhle dokončit pažitkou. Ten jablečný křen bych takhle podával zvlášť, ať si každý u stolu dá, kolik bude chtít. Tak já vám přeju dobrou chuť a doufám, že tady ten lahodný jihorakouský pokrm vyzkoušíte. Na viděnou při dalším vaření.